Lázeňská sezóna s pořadovým číslem 224 byla zahájena v sobotu 20. května ve Františkových Lázních. Jejím motem byla otázka, zda se mohli potkat král valčíků Johann Strauss mladší s dramatikem Johannem Wolfgangem Goethem. Prosluněnou národní třídu lemovaly prodejní stánky s pestrým sortimentem od občerstvení po suvenýry. Před hudebním pavilonem u Františkova pramene organizátoři připravili posezení, které se postupně zaplnilo diváky. Městem prošel tradiční průvod tvořený kostýmovanými postavami, tanečníky a herci. Nechyběli zástupci rytířského řádu křížovníků s červenou hvězdou, následovaní vedením města, poslanci, zástupci partnerských a lázeňských měst, Karlovarského kraje i zdejší lázeňské společnosti. Majoritkám v zelených kostýmech připomínající vojenské uniformy se střepatými čepci z mopů vyhrával do kroku městský dechový orchestr CHEP pod vedením Jiřího Smitka. Poté divákům představil moderátor oslav Jindřich Skopec v roli Johanna Strause mladšího jednotlivé zástupce a někteří z nich přednesli své zdravice. Přeji Františkovým Lázním úspěšnou lázeňskou sezónu, mnoho lázeňských hostů, jak těch tuzemských, tak zahraničních, a přeji vám, abyste se tady všichni dobře cítili a abyste se k nám vždycky rádi vraceli. Radní partnerského města Bad Soden připomněla také společné výročí obou měst. A všem kromě zahájení lázeňské sezóny máme dnes ještě jednu příležitost k oslavám, a sice před 25 lety bylo uzavřeno partnerství mezi městy Františkovy Lázně a Bad Soden. Tehdejší starostové, tedy měst, podepsali tu listinu partnerskou v roce 1992. Město usiluje o zapsání na seznam památek UNESCO. A já budu věřit, že až budeme zahajovat příští rok sezónu 225. budeme mluvit o tom, že město Františkovy Lázně jsou zapsány na seznam kulturního dědictví UNESCO. Světoznámé prameny, které učinily město Františkovy Lázně vyhledávaným místem pro léčbu nejrůznějších neduhů, jsou každoročně požehnány. Aby měli v sobě sílu, aby byli zdravé, aby byli uzdravující a také požehnané. A poté se hosté spolu s částí veřejnosti vydali na tradiční požehnání pramenům. V pavilonu u Františkova pramene se poté odehrával další program dne. Sám autor valčíku na krásném modrém Dunaji jej potom oddirigoval a pozval k tanci skupinu dobových tanců Wings. Program pokračoval až do večerních hodin a vystoupili na něm například František Nedvěd nebo Dixieland Messenger z Praha. V parku u informačního centra byl po celý den zábavný program pro děti.